Napsal jsem si jeden vzkaz pro mladý lidi. Je těžký být mladý člověk. Všichni jsou osamělí, online komunity nejsou většinou o pozitivech, ale o společných negativech. Influenceři se snaží rejpnout do jakýchkoliv skulinky v brnění, hlavně abychom si kupovali jejich sociopatické kurzy a digiprodukty. Je to těžká doba a bude to horší. Stay strong, talk to people and be honest with yourself. Smiley face. Vůbec nezávidím lidem, kteří jsou mladí. I já u svých vrstevníků, a to jsme spíš už na té dospělácké straně, vidím, jak jsme každý jinak rozbitý a jak je to horší a horší. Podmínky jsou horší a všechny tyhle negativa, všichni to vnímáme, protože je strašně snadný si na to stěžovat. A i já jsem teďka guilty tím, že jsem se přidal na tuhle vlnu toho, že všechno je zlý, všichni jsme osaměli a tak dále. Já ale věřím a doufám, že vás tohle aspoň trošku nakopne a přiměje k tomu starat se sami o sebe. Postavit si příjemný a dobrý, spokojený život je schůdný a je to proveditelný, ale je to těžký a bude to ještě těžší. Když bych se teďka z oleje měl zamyslet nad třeba 3 tipama, co bych dal mladým lidem, aby si otevřeli co nejvíc dveří ke štěstí, tak je nebuďte na to sami, ať už problémy, nápady, projekty, psychický zdraví, fyzický zdraví, cokoliv. Nebuďte na to sami, svět je malej, buďte hodný na lidi a každý den dělejte krok, abyste byli lepší. Ať už v kreativních věcech, fyzických věcech, pracovních, osobních, mentálních. Snažte se být každým dnem aspoň o malinký kruček lepší. Já sám si tyhle kroky, nebo tyhle 3 věci tak nějak sporadicky připomínám a vždycky mě to namotivuje k tomu skutečně být lepší člověk a hýčkat si a kultivovat si to, co jsem sám zatím vybudoval za svůj život a co bych chtěl ještě dál budovat a kultivovat.